jak na údržbu hladinkové napaječky. Taky si lámete hlavu s tím, jak se dostat do úzké lahvičky a důkladně ji vyčistit včetně všech záhybů. V létě je třeba obzvlášť dbát na čistotu napaječek a vody v nich. Tu je třeba měnit každý den, protože se v horku může kazit. A jak postupovat? Nejprve si nachystáme rýži, dále z napaječky vylijeme starou vodu, do napaječky nasypeme rýži, nalijeme trochu vody a pořádně protřepeme, ale opravdu důkladně. Vylijeme špinavou vodu z rýží a napaječku vypláchneme. Teď už stačí napaječku naplnit čerstvou vodičkou, překlopit a máme hotovo.